Vážení čuráci, vítejte u cynické svině. Hello there, compadres. Oh, to bylo příliš detailní. Tato část plánu nebyla v plánu, dámy a pánové. Kdo to sem dal? Up. Tak, teď se prosím někdo nedívejte. Ukládám, ne, rozhodně si to neukládám na pozdější použití na večer, prosím. Ne, v žádném případě, vůbec jste nevěděli, že jsem tady na něco klikl. Já jsem na nic neklikl, vůbec ne. To je kampaň, na nic jsem neklikl. Vidíte snad, že bych se na něco klikl, já jsem na nic neklikl, prostě neklikl. Že si v tom... Kvarty, já bych radši neřval, je už po 9. hodině, půl desátý, sice by to byla dobrá... Byl by to dobrý for na sousedy, který mi tady dneska celý den řádili s vrtačkou a tak jako co už. Jen mám pocit, že mý sousedí používají, nebo naši sousedi tady u ateliéru používají vrtačku jako erotickou pomůcku. Jak si pro boha nedokážu vysvětlit, tak je možný, že se toho furt ozývá. Čekejte. This is what I do. Ano, závěr dnešního streamu je, že všichni umřeme. Hele, Soxace, to je fascinující jméno. Hele, pane, budu ti říkat ten Sox. Pane Sox, všichni jednou umřeme. Otázka z něj, jestli jednou budou zničeny lidský civilizace. Rozhodně bych globální změny klimatu nepovažoval za věc, na kterou se dá mávnout rukou. Zení. Ty jsi tak sprostá. Tyjo, co jsem si tady najal pěknýho moderátora. To ani není moderátor, to je prostě šikanátor, co tady Icevera předvádí. Já jí to vůbec toleruju, ona zneužívá toho, že mám slabost pro blonsky. Hledičky, hele. Já na sebe něco prásknu, jo, na to si nechte pro sebe. Normálně teďka točím cynickou svině ve spotkách. Jo, to nikde neříkejte, ale já prostě točím cynickou svině ve spotkách. Protože prostě je tady zastraný vedro a v kalotách bych se potil jako to prase, tak prostě točím cynickou svini ve spotkách. Takže vy teda jako vidíte chlapíka, gentlemana s tou kravatou, jako v té vestičce, jo, v košilce, uhrazený vlásky, brýle. Byl hrozný zvuk. Si skočím pro sluchadla, které jsou... po poslední masturbační seanci u mě v pokoji. To jsem neměl říkat nahlas, ale už se stalo. Na. Není. Nevadí. Julius Cezar. Co? Děcko v garáži? Proč bych měl děcko v garáži? Dež. V 12 se přece už nepočítá jako děcko, teda soudě podle internetu. Počkej, to jsem řekl nahlas? Do prdele, jsem... No, jsem se sek. Máčkl bej čudl. Já co tady prosvištěl, co to mělo znamenat? Negr! Víš, že toho se tady na Twitchi říkat nesmí? Já to na svém Twitchi říkám denodenně. No jo, ale... Ty vole. Čekaj, někde... Máme součet... No, to je taky problém. Už. Je taky problém tady tohle... No, je to v prdeli. To je taky problém tady, a pidle, tady tohle to je sentry, že nekryje checkpoint, no. Bluket píše, pamatuješ na tu kočku, co tě sledovala, ty jsi... Co? Ženy mohou udělat cokoliv, co mohou udělat muži. No to už jako, čistě teoreticky, pokud si do Juluči vrazí gumovýho Robertka a pak ho ohnou správným snírem, tak jako... Jde to a vydrží to i díl. No co, já jsem zkušený starý prasák. V pohodě, běž se vysrat, v pohodě. Ty, já jsem piča. Už na mě nereaguj. S tím otevřením je to předklonit se a vyšpulit půlky. To je jediné, co musíš udělat. Takhle se otevírá, Františku. Měl bys to už znát! Já to nikdy nedělal! Co to děláš ty? Lže. On si myslí, že je Abby a přitom je Owen a Owen je vždycky vepředu.
A to co vám ukazovali v The Last of Us 2 je prostě lež. Tak to je po 20 minutách další skurvený meltdown! Nebudu to hrát do píči! Nebudu to dělat! Hoči, já jedu do píče! Zamrdaná část s těma skokama uprostřed! A ta by nebyla tak zamrdaná, kdyby tam do prdele nebyl ten dementní skok v tom začátku! Je zamrdaný, ty vole, jak... Ah, thajská prostitutka, kurva drát! Tebe si fakt nemají jako photoshoperku, to je fakt skvělý. Aspoň mají v ulicích klid. Vláda, zůstaňte doma, bezdomovci. Judith, what? Nebo spíš, say what? No, pojeď, takhle zblízka ti úplně takhle rozespleju, jo, tím svým úžasným kolovým čurákem, takhle, jo, ze zadu, jo, kotě, jo, to se ti líbí, co, pěkně ze zadu, jo, to se ti líbí, to ty kur... Tady bych radši už nepokračil. Jo, ale ber to takhle, pořád by to, nebylo by to tak klasy, ban. Hele, satanás jede. Svíňo. Tady nic nahlas. Dobře, tak. V podstatě jsi Sim, ano. ZAŠ ten vtip jak Moskvo cizí a tajemná věže z červeného zlata chladná jak led. Moskvo, kdo tě však opravdu zná, ten ví, že v tobě plane tak horký oheň. Kozáci, hej, vyprázdněte skleničky. Natašo, hahaha, si krásná, MOSKAU není nikdy dost. To jsem už někde slyšel, člověče, nebylo to někde v Černých baronech, nebo takhle někde? Jo, protože tuhle básin jsem někde slyšel, počkejte. Ne, počkejte, hovno, kdy to je já jsem koko, kdy to je text toho v Moskau, já jsem píču a teď mi to došlo. Ach jo. Vypadáte jako čo? Tohle je výborný. Za toho ti budu muset dát saba. Za tohle ti budu muset dát saba. Ah, do prdele. Mám pocit, že jsem si právě... No. Tak. Chvá chvíle tapného ticha a můžeme stát do věci. Já piju po děvětku. Je to suché a je to tak. No. Co ta říše římská bude? Mohla by. Každopádně, dámy a pánové, čižácké státce. A tohle ten pohled asi znáte. Nemá nic učitnice dějepisu. Během křížový výprav rozpoznání Vánského království. Takovém akon se někdy překládá jako akra... Drahé Adobe, aneb, kdybych to chtěl vyjádřit čistě mými pocity, řekl bych, vážení čuráci, prosím, přestaňte mě srát. Koukněte, já jsem si zvykl na všechny možný ústrky. Jo, ty jsi zvyknul, jo, takhle, no aha. Zvyknul jsi! Chvíl napětí. You got me, Nina! Už je to tady. Už je to tady. Tak jdeme na to.
Salieri, vítám vás, to jsou k nám hosti. Kurva, to byl výborný alert. Počkej, východní pobřeží, já jsem řekl východní pobřeží, já myslel to pobřeží, aha jo, počkej, já si spletl směry, no já si kurva do, píčovina zastraná, tohle je zeměpisná chyba, já nevím, proč jsem řekl, okej, okay, to je zeměpisná chyba, dámy a pánové, to není kvůli tomu, že si blbě pamatuju lore, to je zeměpisná chyba, já jsem si to splet, sorry. Nevím, proč jsem řekl východní pobřeží, na východním pobřeží je New York, na západním pobřeží je LA a Kalifornie, do prděle, tady vidíš, jsem unavený. Sorry. Mně se ty pobřeží ale pletou pořád. Já nevím proč. Ne, já vím, proč si mi to plete, dámy a pánové. Protože Spojené státy jsou na západě a mě se kvůli tomu potom prohazujou směry. Ne, sorry lidi. Sorry, moje chyba. To je zeměpisná chyba, tady tohleto. A to si mi kurva děje furt, že si ty pobřeží pletu. Já nevím proč. Jsem... Jež ráno lidi tady tohleto. Tyhle, to je materiál tady tohle, kurva! Wow! Pane McGorgon, ty vole! To je orgáč, lidi! Wow! Jo, mimochodem, tohle je kytara z Rock Band.